přátelé, jistě každý z vás uslyšel pojem umělá inteligence a někteří z vás i uvažovali, jak je tato umělá inteligence v robotech realizována uvnitř. V dnešní prezentaci to půjdeme zjistit. Předpokládám, že pojem umělé inteligence znáte právě proto, že je všude kolem nás, přestože o obyčejné pračce by nikdo neřekl, že je inteligentní. Nicméně toto je poplatné době. Tedy v 60. letech jste mohli mít první automatizovanou klimatizaci, jejíž umělá inteligence byla realizována pouze pomocí jednoduchých řídících systémů. V 90. letech už jsme se mohli setkat s počítačem Deep Blue, jenž byl schopen porazit tehdejšího mistra světa v šachu. No a nyní už není nikdo téměř ohromen, například systémy, jenž nám skenují obličej, batohy na letišti, nebo jsou schopny hrát počítačové hry a porážet nejlepší hráče na světě. Pokud se podíváme na takovou jednu z nejdůležitějších aplikací, zjistíme, že se jedná o samořídící auta od automobilky Tesla. Pokud odstraníme různé právní aspekty a peripetie, zjistíme, že se jedná o poměrně komplexní systém, kdy na základě senzorů, ať už vizuálních, laserových nebo ultrazvukových, je řízeno auto a toto je řízeno velkým komplexním systémem, který se skládá z několika desítek umělých neuronových sítí. Jedna neuronová síť tak může určovat například, že zde je člověk na kole, další neuronová síť může predikovat jeho pohyb, tak aby jsme věděli, kdy nám ten člověk skočí pod auto, a další může určovat jeho vzdálenost. Případně některé neuronové sítě ještě spolu můžou kooperovat a zjištěné výsledky si vzájemně potvrzovat. Právě pojem umělé neuronové sítě je v oblasti umělé inteligence aktuálně nejdůležitější a z pomyslného koláče si ukusuje nejvíce. Pokud byste však předpokládali, že jde o nějakou horkou novinku za posledních 5 let, budete patrně překvapeni, že základy umělého neuronu, takzvaného perceptronu, byly položeny už v 60. letech americkým psychologem Frankem Rosenblattem. Nicméně trvalo skutečně dlouhé dekády, než jsme dodefinovali fundamentální základy, překročili nemalé překážky a měli k dispozici hardware, jenž nám v současnosti dovoluje trénovat umělé neuronové sítě, jenž mají klidně i stovky milionů těchto umělých neuronů. Pokud by vás zajímalo, jak vypadá taková konvoluční umělá neuronová síť v současnosti, vězte, že jde o poměrně jednoduché schéma, které vám zpracovává váš vstup, v tomto případě obraz, sekvenci určitých filtrů, dokud nedostanete výstup, jenž vám bude řešit vaši úlohu. Toto si můžete představit na problematice zatmění slunce. Tedy na obloze je skutečně slunce, jenž začne být zatměno třeba měsícem. A vy jako člověk byste si chtěli takový zážitek užít a na slunce se podívat. Pokud to však uděláte přímo, zjistíte, že budete mžourat a v nejlepším případě budete oslněni, nicméně ze zážitku nebude nic. Proto použijete takzvaný filtr, v tomto případě sluneční brýle, jenž vám upraví požadovaný nebo přijímaný vstup na požadovaný výstup. Slunce tak bude zatměno a vy uvidíte, jak to probíhá ve skutečnosti. A to stejné je realizováno v konvolučních umělých neuronových sítích. Pouze protože řešíme docela komplexnější úlohy, máme těchto filtrů stovky a ty jsou naskládány do takzvaných vrstev. To, co je v tomto případě fixní, je architektura, kterou určuje vědec. Tedy to, kolik budeme mít filtrů, jak budou uspořádány do vrstev a jak budou vzájemně propojeny. Tedy, jak bude modifikován vstup na požadovaný výstup. Toto vědec modifikuje na základě jeho zkušeností nebo na základě publikací ve vědeckých časopisech. A to, co je dynamické, je právě ten filtr a hodnoty v něm. Hodnoty v něm nazýváme váhy a v případě naší úlohy na zatmění slunce si můžeme filtr představit jako matici třeba 3x3 nebo 5x5, jenž bude mít jedinou hodnotu nenulovou. To bude prostřední a ta může nabývat například hodnoty 0,5, což znamená, že vstupní obraz, naše silné slunce, bude mít snížený jas na polovinu. A to, jak se tyto váhy definují, je právě předmětem učení hlubokých neuronových sítí a je realizováno optimalizačním algoritmem. Ten vezme výstup z neuronové sítě pro daný vstup, porovná ho s tím, jak bychom chtěli, aby to vypadalo, a zjistí, jak má upravit váhy tak, aby byl rozdíl minimalizovaný. A protože to nechceme mít jenom pro jedno zatmění slunce nebo pro rozpoznání jednoho písmenka, musíme mu předkládat vzorky znova a znova, tak, aby jsme adaptovali tyto váhy na všechny možné podmínky. Což ale samozřejmě nikdy není možné.
Aby jsme toto alespoň částečně odstranili, pracujeme v současné době s datasety, jenž mají klidně i miliony obrázků. A ty potom ještě dále v reálném čase různě měníme, natáčíme, měníme jejich jas a tak dále a předkládáme umělé neuronové síti opakovaně, aby jsme rozšířili tuto možnost, kterou uvidí. Tedy dataset o milionech obrázků klidně předložíme neuronové síti i stokrát za sebou, aby byly váhy co nejlépe nastavené. Přesto však dojde k zajímavým situacím, kde, jako na tomto příkladě, pokud necháme neuronovou síť vygenerovat popisek k obrázku, dostaneme popisek, že se jedná o letadlo, parkující na stojánce na letišti. Nebo v případě druhém, že se jedná o lidi, jen tak si postávající na pláži. Vidíme, že to rozhodně není v souladu s tím, co bychom jako lidé očekávali. Jenomže na rozdíl od umělé neuronové sítě, která není schopná komplexně přemýšlet a byla nastavena jen pro daný dataset, kde takovéto obrázky nebyly, my máme celoživotní zkušenost a pravděpodobně už jsme někdy viděli zřícení letadla nebo živelnou katastrofu a proto bychom tomu dali popisek jiný. Takto v případě hlubokých neuronových sítí můžou vytvářet tzv. Biasy, jenž v některých případech, jako je zde, mohou být vtipné a v některých případech mohou být značně nebezpečné, jako například v případě samořídících aut. Proto i automobilka Tesla neustále sbírá informace o tom, co se děje před autem, posílá si je na své servery a kontinuálně stále učí a vylepšuje svoje modely, aby měla stále větší přehled, měla větší vhled do toho, co se děje ve skutečnosti před autem a čelila právě situacím, na které byla vždy naučena. Pokud tedy vezmeme hlubokou neuronovou síť, vrátíme se k ní a předpokládáme, že jde o určitý matematický model, jenž si nastavuje váhy na základě obrázku v datasetu, uvidíme, že ta pravá zábava teprve začíná, když tyto dvě neuronové sítě budou spolu soupeřit. Jako je na tomto příkladu, první neuronová síť může vytvářet klidně úplně z náhodného šumu obrázek, který může být reálný, a druhá se právě bude snažit rozpoznávat, jestli tento obrázek je reálný nebo není. Je to stejné, jako když hrajete ping-pong. Pokud ho budete hrát sami proti zdi, patrně se moc nezlepšíte. Pokud však dostanete spoluhráče, který bude mít lepší úroveň než vy, rychle se dostanete právě na jeho úroveň a následně vy budete zlepšovat vašeho spoluhráče a naopak. I v tomto případě jedna neuronová síť bude vylepšovat schopnosti té druhé. Potom, co proces učení skončí a my vezmeme tu první generující síť, zjistíme, že je schopná nám vytvářet z náhodného šumu naprosto realistické předměty nebo lidi, jenž ve skutečnosti neexistují. Také jsme schopni ale toto vzít a použít pro problematiku vytváření podvrhů. A nebo dokonce můžeme nechat potom později soupeřit dvě neuronové sítě při hraní počítačových her. Jedna se tak bude snažit překonat tu druhou a čas, které budou potřebovat na naučení v rámci měsíců, bude ekvivalentem desítek či stovky let hraní pomocí toho, jak by je realizoval člověk. Tedy, abych závěrem řekl, až někdy uvidíte robota, jenž zpracovává obraz a říká vám, jestli se jedná o chodce nebo cyklistu, nebo určuje, zde je chodec, zde je cyklista, či je schopen dokonce rozpoznávat, zde je cyklistova hlava, toto je ruka a toto je nějaký neznámý předmět, budete vědět, že se nejedná o komplexní systém, který by uměl samostatně uvažovat, skládat si důležitá fakta a na základě toho přemýšlivě vyvozovat závěry. Jedná se pouze o jednoduchý matematický model, který je ale docela velký, má stovky milionů parametrů, jenž jsou uložené v takzvaných filtrech, jenž jsou pospojovány do vrstev a slouží pouze k tomu, aby váš vstup upravili na požadovaný výstup, jenž bude řešit úlohu. Přestože se jedná o poměrně jednoduchý princip, dokáže dosáhnout výsledků, jenž jsou aktuálně schopny překonat člověka, ale nejedná se o samomyslící zařízení. Děkuji.